Dobrý večer. My jsme chtěli do tohohle večera, do tohohle programu plynout tak pozvolna skrz to pouliční hraní. Nevím, jestli zase o tom, až bude po všech diskuzích tady, jestli zase to bude stejným způsobem, konec konců je tady leckdo, kdo se snadno může přidat, takže uvidíme. Dověděl jsem se, že vlastně to hraní teď nebylo trestné, protože se konalo před tou celou hodinou, ale poté celé už by bylo potřeba hrát na druhém břehu Vltavy, takže máme štěstí. Pardon? Ano, ale poté, jako jak teď byl ten úder té celé hodiny. Jo, jo. A lichá hodina je ta, která začíná tou lichou číslovkou. Jo. Já jsem si to myslel, ale myslel jsem, že to není jako 20. století, že to končí. Tak, já jsem s dovolením ten úvod jsem si napsal jednak, protože jsem lehonce nachcípaný a jednak, abych ho neříkal delší, než je nutno. Tomuhle večeru dal někdo z knihovny pěkný název Hudba Praha, což zároveň shrnuje, o co vlastně jde. Ten večer bude mít dvě jakoby programové části. Nejdřív jsem moc rád, že pozvání přijala Kateřina Šedá, která teď vytvářela v Helsinkách projekt, který se pouličního hraní a hraní ve veřejném prostoru týká 100%. Takže my jsme rádi, protože já jsem tomu byl účasten, zrekapitulovali to, co jsme jakoby zažili a co se podařilo provést v Helsinkách. A potom bychom se věnovali tomu hlavnímu tématu, který jsme měli pocit, že je natolik prioritní, že je dobrý věnovat mu diskusní večer, nový vyhlášce o pouličním umění a pouličním hraní v Praze. Tečka. A protože jsou jakoby důvody, myslím, které překračují ten moment čistě jaksi muzikální, tak jenom krátce pár slov. Myslím, že se dá říct, že v poslední době eskaluje určitý napětí pramenící z ubývání demokracie a zavádění většího a silnějšího legislativního rámce, který omezuje naše svobodná rozhodnutí. Je to výjimečný období, který zažíváme, na který nás vývoj během uplynulých roků připravil jenom z části. Je to silný důvod, proč se o tom všem dnes chceme bavit. Samozřejmě, že pouliční umění, muzika a basking jsou světem velmi svébytným, ale zároveň souvisejí s povahou veřejného prostoru. Nová vyhláška jakoby říkala, nová pražská vyhláška jakoby říkala, český právní rámec nyní odmítá počítat s nějakou důvěrou a možností rozhodovat se, namísto toho přináší kombinovaný seznam zákazů. Ten je vytvořen dokonce s chybami, neprofesionálně a bez reálnější znalosti činností a bez reálnější znalosti sociálních skupin, kterých se týká, ale i tak je schválen, protože moment represe a restrikce má přednost před tím, aby byla vyhláška sepsaná reprezentativně, bezchybně a relevantně. V té druhé části se tedy nechceme bavit o tom, zda měla být tato vyhláška schválena a co je na ní oprávněné, protože velmi těžko bychom obhajobu vyhlášky jako celku podepřeli argumenty. Dnešní večer by rád zrekapituloval zkušenosti hostů, ale hlavně hledal konkrétní odpověď na to, co dál. To se nám zdá asi nejpodstatnější. A teď bych s dovolením otevřel tu první část věnovanou Helsinkám. Kateřino, pojďme si povídat na pódium. Někdo vznesl dotaz, jestli budou dotazy. Jasně, prostor pro ně pochopitelně může být. Kateřina správně říká, že než si začneme povídat, měli bychom pustit video, který asi líp než jakýkoliv popisy krátce prezentuje, co se,
co se v Helsinkách událo, to, proč hráli muzikanti právě v tramvajích a že se tak dělo po nějakém období, kdy v helsinském veřejném prostoru figurovala hudba naprosto výjimečně, o tom můžeme konec konců mluvit potom. Tak pustíme to nejdřív. To jsou fotky a my potřebujeme to video. Everybody did this, and everybody knew this, and everybody did this. Okay, and repeat after me. No. Thank you.
rocking and rolling. I loved it. I love playing for the public. Normálně není standardně přítomna v těch projektech. A vlastně oni každý rok
pozvou jednoho umělce, teda výtvarného, který se má vlastně nějakým způsobem zkoumat to veřejné prostředí Helsinek a potom na to nějakou věcí zareagovat. No a já, když jsem tam byla, tak jsem se nejenom setkala s Čechama, kteří tam dlouhodobě žijí, ale zároveň i s lidmi, teda s Finama. A ptala jsem se jí vlastně, jakým způsobem veřejný prostor funguje, co je tím omezením. A skoro od všech jsem se dozvěděla, že tam je tak strašná byrokracie, že vlastně v tom veřejném prostoru skoro nic nefunguje. A často mi ty lidi říkali, že by i si chtěli něco udělat, ale že ta byrokracie je tak náročná, že strašně to vykašlovo, že vůbec nic jako nedělají. Dokonce jsme měli umělce, který při těch rozhovorech měli seznamy věcí, které už několik let chtějí udělat. Ale to tak obtížné, že to vlastně nezrealizují. No a já, když jsem se vrátila potom z těch Helsinek, tak jsem za první teda měla trochu pocit, že na mě působí určitě mě bezpohlavně, protože tam v tom veřejném prostoru nic moc překvapivého nenajdete, tam skoro za každým rohem víte, co vás očeká, co vlastně vás čeká. A zároveň teda tahleta jakoby informace, že se ten veřejný prostor vlastně potýká s tímhletím problémem, mě potom vedla k úvaze nějakým způsobem s ním pracovat, ale pořád jsem nevěděla jak. A když jsem si zrekapitulovala ty vizuální věmy, které jsem měla po té cestě do Helsinek, tak mi došlo, že si vlastně vůbec nic nepamatuju. A že jediná věc, která mě utkvěla v hlavě, je řazení vlastně sedaček v místních tramvajích. A bylo to proto, že ty sedadla, nebo už tady byla ta fotografie, tak ty sedadla jsou vlastně řazený tak, že jedno je předsunutý 10 cm vlastně před to druhý. A vám to vypadá takovým, jako by, vypadá to jako bizarně. A když jsem se ptala, jakoby, proč to takhle je, tak mi bylo řečeno, že nevědí. Tak jsme se informovali přímo dopravního podniku, ty nám řekli, že je to proto, aby ten člověk u okna se mu líp vystupoval. Nicméně jakoby na druhou stranu to trochu brání té komunikace, vy spolu vlastně nemůžete mluvit, protože vlastně vedle sebe pořádně nesedíte. Takže jsem si vlastně se ty sedačky v té tramvaji staly takovým jakoby vlastně takovým symbolem toho mého výzkumu a rozhodla jsem si, že vlastně uspořádám festival hudebníků v místních tramvajích a pokusím se na jeden týden, to byla ta původní idea, že to bude trvat jeden týden od rána do večera, pozvu jako nejlepší hudebníky z celého světa, to byla taky ta idea, a že to budou vyloženě lidi, kteří se věnují hraní v dopravních prostředcích, jo. Nechtěla jsem prostě sbírat nějaký top muzikanty, ale chtěla jsem vyloženě, aby byli dobří, ale hlavně měli tuhle tu zkušenost s tím jakoby sociálním hraním. To znamená, že jsou zvyklí jakoby komunikovat s publikem. Ten výraz nejlepší basker není možná, nevím, jestli se shodneme s Pavlem, ale pro mě to má jakoby řadu různých jakoby poloh. Třeba ten Čano, který jste viděli, který tam zpíval to bongo, jo. Tak toho my jsme našli, jak hraje před obchodňákem přímo v těch Helsinkách, jako na černo. On tam má povolený. A on jakoby vyloženě jako geniálně funguje v tom prostředí, kdy on ty lidi jako učil ty své písničky. Tam je prostě potom není moc důležitý, jakým způsobem on hraje, ale spíš jakým způsobem vlastně ta tramvaj, ta chemie zafunguje v té tramvaji. Jak bys mě odpověděla? Takže to jsou vlastně východiska toho projektu, který do prostředí, který na ty muzikanty není zvyklý, ty muzikanty nasadí. Zároveň ten element muzikantů, nevím, jestli to říkám dobře, ale ty vlastně nejsi nějaký univerzální lobista. Já myslím, že nás berou tyhle ty mikrofony. Takže tam je to jako sedět. Yeah. A ono to tam dostává. Já se tak odpověděl. Já vlastně jenom se chci zeptat na to, nakolik to pouliční hraní pro tebe je něčím podstatným, nebo důležitým, nebo něčím, co chceš vyzdvihnout, a nakolik to vlastně v tomhle projektu byl nějaký katalyzátor něčeho, nebo něco na ten způsob. A tak je určitě pravda, že nejsou jakoby nějaký vůdce nějakého pouličního hnutí, to je jakoby pravda. Pro mě to bylo jakoby vložený, ten podnět tomu bylo opravdu jakoby vlastně vizuální jako nějaká překážka. Jo, kterou jsem tam viděla. A já v těch svých projektech jsou tak nepředpojatá, že se může stát, že v nějakém jiném projektu na nějakém jiném místě mi bude připadat důležitý, že tam právě bude úplně ticho. To samozřejmě může nastat. Nicméně tady u té věci mi přišlo důležité, že se vlastně speciálně teda v těch dopravních prostředcích, tam existuje takový vtip, který mi dala, ten ukázala jedna Češka, která dlouhodobě žije v Helsinkách, že je tramvaj, kde je prostě jenom 10 lidí a těch 10 lidí sedí vždycky na té dvojsedačce samotné.
samotní a do té tramvaje nastupuje nějaký nový pán a říká, no škoda, tramvaj už je obsazená. A to myslím, že takový jakoby přesný vtip na to finský prostředí, kdy jsou lidi hodně, jakoby, kde prostě lidi moc nekomunikují. Neříkám, že v Česku se tak sobě lidi hrnou v dopravních prostředcích. Nicméně tady hlavně to přišlo jakoby v rámci toho mýho výzkumu, jestli tak můžu říct, jakoby ještě jakoby bizarnější, jestli se dají úplně na opačné strany těch tramvají. Takže pro mě to tady byl, jak teda původně to byl vizuální podmět, ale později se ukázalo, že to je vlastně jako nějaký způsob chování v rámci těch muzikantů. My jsme vlastně v těch tramvajích zažili širokou škálu reakcí. Já si vyměně vybavuju, že v předvečer, vlastně když jsme ještě nikdo nevěděl, jak to bude fungovat, když byl první společný večer, kde se všichni ty muzikanti, kteří se sletěli z různých míst světa, plus ti domácí Finové, sešli a každý hrál jednu písničku, tak jeden finský muzikant říkal, až se vám stane, že budete hrát v tramvaji a lidé, kteří tam budou sedět, se budou dívat takhle skrz vás a budou dělat, jako že tam nejste, tak nic není v nepořádku. Říkal, we love you, my vás milujeme, ale jsme prostě takový. Jo, to je pravda, my jsme jakoby ta instituce ještě taková zvláštní, že jak oni se bojí toho vstupu do veřejného prostoru, tak oni tam dokonce dělají testy těch akcí, takže my jsme v lednu ještě před tou akcí udělali test asi s pěti hudebníkama, jestli náhodou nehrozí nějaký nebezpečí, že by třeba někdo zmlátil tím hudebním nástrojem nebo něco takového. A to bylo zvláštní, my jsme nastoupili do té tramvaje, ten připadal, že jsou všichni hrozně nasraní v té tramvaji. A teď ty hudebníci hráli, už to byli docela spruzení. A teď nějaká taková paní se zvedla, pak se tvářila jakoby příšerně, teď šla k nám. Já jsem si říkala, ty podle mě dostanou jako po hlavě, a mi říkala, to bylo super. Já tak jsem si říkala, jakoby přesná jako reakce. Nebo že vy vidíte nějaký lidi, jak se otočil a teď si podupávají prostě jako nohama. Jakože ty reakce, jako vůbec nedávali na jako zpočátku ty reakce. A to, co vidíte na tom videu, to je podle mě jako v podstatě, jakoby, to jsou neuvěřitelné okamžiky jakoby v těch tramvajích, kdy ty lidi vlastně jedou přes ty svoje zastávky, vůbec nevystupují. To se nám taky stalo několikrát. A když jsem přijela z těch Helsinek, tak jsem viděla, tak jako, mám docela 500 hodin materiálu, protože kromě toho, že jsme měli několik filmařských týmů, nemohli jsme být pořád na všech linkách, tak jsem, já jsem ještě instruovala ty průvodce, který každý ten basker měl jednou průvodce, aby vždy věděl, kde vystoupit, kde nastoupit a objevila se na těch správných linkách. A ty ještě taky natáčeli. Takže já jsem viděla opravdu jako stovky materiálů, takže znám jakoby podrobně, co se v těch tramvajích dělo. A opravdu jakoby skutečně se jim podařilo zásadně ovlivnit vlastně to prostředí samotných tramvají těm hudebníkům. Co se týče mojí zkušenosti, vlastně jsme viděli například, jak starí lidi jakoby rychle odhazují určitou zbořilost, jakoby už jakoby neměli tolik společenský konvence v sobě a vlastně s určitou radostí nebo vděkem komunikují s těmi muzikantama velmi napřímo. Lze zažít, myslím si, že tady je řada uličních muzikantů a jste zvyklí na to, že se nedá předem říct, co se stane. Zažili jsme takové věci, jakože možná si vybavujete toho saxofonistu, jednoho z těch jakoby komplikovanějších muzikantů, ten je z Glasgow, Sidney Renema, je to zároveň výtvarník, teď má místo v Texasu. A v okamžiku, kdy Sibren hrál, co si hodně komplikovanýho v té tramvaji, tak přistoupila paní, šla k němu, řekla, já jdu na step a začala spolu s ním stepovat. Což jsou věci, které jako by jsme nečekali. No. Ta věc, kterou by jsme neřekli, těm hudebníkům se jako nesmělo platit, jo? To je jako by hodně důležitá věc. Že já jsem za první nechtěla, aby vznikla situace, která se často děje v různých dopravních prostředcích, že prostě, i když se vám to hudba líbí, tak se snažíte jako jít co nejdál nebo dělat, že spíte, než se k vám přijde ten člověk, který vybírá prachy. Já jsem nechtěla, aby vůbec k tomuhle došlo, takže a navíc ten dopravní podnik nám to zakázal, to byla teda ještě druhá věc. Takže my jsme vlastně jako pro ty hudebníky měli takový jako symbolický honorář, který jsme jim jako nabídli, aby oni ty peníze nesbírali, ale prostě ty lidi jim je chtěli dát. Takže buď jim dávali bomboniéry, nebo mě prostě strkali do kapsy, když si ten hudebník nechtěl dát nějaký peníze, takže stejně cítili jako potřebu ty hudebníky nějak jakoby odměnit za to, že jim prostě zahráli jako zlepšili ten den. Navíc teda je pravda, to jste si asi všimli, že to nebyly jako žádný, já to nemyslím špatně, ale fidlalové, to prostě byli dobrý hudebníci, takže
ty lidi zároveň jakoby často za náma přišli a říkali, to jsou jakoby skvělý hudebníci, a mi se to stalo, kde teďka budou mít koncert, že si jako myslí, že to jsou vlastně profíci. Že to je propagace. A propagace nějakého koncertu třeba. Že to není ono, ale že to má k něčemu odkazovat. Přitom to jsou, že jo, tenhle ten Steve Aroni, toho jsme našli jako v londýnském metru. A mně to přišlo jakoby bizarní jako věc, že hraje s těmi lopicama, tak jsme se jakoby ptali, jestli má jako repertoár, že by mohla hrát celý týden, a možná, že to určitě se s opicama se cvičil. A měla teda jakoby, ona hraje písničky, myslím, že já mám takový repertoár, že hraje slavný písničky, ne, Queenu a takovýho. No. Má pár svých taky, ale prokládá to always look on the bright side of life. A potom tam byly takové jakoby, nějaké jakoby zvláštní věci, byla tam například dětská tramvaj, já jsem hodně stála o to, aby vlastně se toho zúčastnili větší skupiny dětí, protože dopravní podnik nám zakázal, aby jsme hráli od 3 hodin do 6, kde je v tramvajích jakoby nejvíc lidí a nedá se tam prostě vůbec dostat do těch tramvají. Já jsem proti tomu protestovala, řekla jsem, že se mi to nelíbí, že bych chtěla, aby tam právě těch hodně lidí bylo. No a potom při tom testu se ukázalo, že se tam fakt nevlezem a že jak jeden malíš tam tolik, tak lidi jsou naselený, jo? Že se tam jakoby nevlezou kvůli těm hudebníkům. Takže jsme nakonec jakoby tuhletu kapitolu teda se dohodli a oni opravdu nehráli, to byla přestávka od 3 do 6 a udělali jsme speciální tramvaj pro děti, která jezdila od rána do večera a vystřídalo se tam vlastně 600 dětí, skoro ze všech hasičských škol a několik těch hudebníků. Vzhledem k tomu, že já celou dobu myslím na to, že i tuhle tu velmi speciální akci a zkušenost je dobrý vztahovat k momentu té pražské vyhlášky a situace, v které jsme, tak chci připomenout, že jsme si vědomi toho, myslím, že to tak dá říct, že jsme neudělali jakoby jednoznačně pozitivní, utopickou, čistě kladnou akci. No. Já jsem se v určitý fázi dozvěděl, že se to dá brát tak, že jsme vlastně porušili jedno zásadní baskerské, gentlemanské pravidlo, a to je, že lidi by si vždycky měli při našem hraní vybrat, měli by mít možnost vybrat si, zda budou poslouchat nebo nebudou poslouchat. Ty tramvaje nejsou zas tak malý a myslím si, že s jednou výjimkou tý fakt hlasitý kapely Hermány Turky, vždycky ty lidi měli možnost poodejít do nějakého zvukového stínu, ale když významný a velmi chytrý kurátor z Chicaga, Hansa Walker, mluvil o týhletý akci v Helsinkách, tak použil slovo rukojmí. Mluvil o tom, že Kateřina vlastně z těch lidí, kteří někam jedou tou tramvají, pro chvíli, na tu chvíli vytvořila svým způsobem rukojmí a konec konců viděli jsme lidi, kteří, když viděli amplifikovaný kočárek skupiny 2, vystoupili z tramvaje a radši jeli jinou. A tak dále. Takže... Jako by těch reakcí bylo celý spektrum, jako, ale myslím, že 90% bylo pozitivních, teda aspoň ty, co já jsem viděla, nebo co jsem zaznamenala, co jsou zaznamenané na ty kamery. No. Ano. A zároveň je normální, že nebyly jenom pozitivní. Vlastně, no. Proto tam je vlastně ukázané ten pak s tím invalidním vozíkem, který se snažil zlikvidovat nebo pičí jako skupinu. To byla jedna z nejvyhrocenějších situací, které tam asi byly. No. Prosím, než se dostaneme dál, nechcete se něco zeptat? Já doufám, že ano. Chci se zeptat, jestli ten dopravní podnik kvůli tomu musel měnit nějaký interní regulér, nebo prostě povolil takovou narazovou akci? No, bylo to jakoby náročné to jednání, jsme se s ním scházeli několikrát, potom Paula ředitelka to vzala na sebe, že pokračovala v těch jednáních beze mě, protože chtěli je vést ve finštině, jakoby s tím vedením. Nicméně ta organizace tam má hodně dobrou jakoby pozici, oni to dělají už, to už je 8. ročník. Ta umělecká organizace. Ona většinou všechno, co slíbí, tak to splní a já myslím, že jakoby oni částečně vyšli i jim vstříc. Ale já už jsem na tom prvním setkání s tím dobrovolným podnikem prezentovala ideu, že bych chtěla, aby ten koncert nebo ten festival vlastně otevřel ty tramvaje aspoň na jeden den jakoby v roce, aby ten dopravní podnik otevřel muzikantům. To byla ta moje idea a doufala jsem, že se to vlastně jakoby tak povede, že oni to uvidí a skutečně jakoby se to stane. A to se opravdu jakoby
teďka jako děje. A jedna škola, která vlastně škola, taková hudební škola, která teďka vzniká a která vlastně se snaží pracovat s hudbou jako s jazykem, tak se teďka dohodla s dopravním podnikem, že to vlastně budou opakovat. Takže příští rok ta akce by měla být znova. Nevím, v jaké formě, protože mi teďka psali, jestli je nutné, aby to bylo 4 dny. Takže si myslím, že mám na to nějaký jako koncept, že to musí jakoby trvat 4 dny. Nicméně to je vlastně pro mě jako obrovský úspěch jako v rámci toho prostředí, že se vlastně něco takového podaří i v rámci toho té byrokracie. Což asi celou věc narušuje. Prosím. Z vás z těch akcí, které dělala tady ta hlavná aktivita, zaujala nejvíc? Myslíte z těch předchozích projektů? To není nikdy ve stejnou dobu, to je vždycky každý rok, oni vyberou jednoho autora, to je taky jako by vlastně neuvěřitelný záznam, já nikdy neznám v Evropě, že by existoval podobný model. Oni mají docela velký rozpočet, oni vyberou jenom jednoho umělce vlastně ze světa, tomu dají vlastně celý rok prostor a mají tým lidí, který mu pomáhá, takže vlastně ten autor se může rozhodnout, že může dělat, co chce. Ten výtvarník přede mnou jenom pro příklad, Jeremy Deller, to je takový slavný umělec z Anglie, dělal projekt, který jsme Touch Me a pořádal asi 20 muzeí v Helsinkách. Jestli to mu dali ze svých sbírek nějaký exponát, na který se nikdy nedalo sáhnout. Jsou to zpravěku, kameny a takové neuvěřitelné věci. Udělal stánky po městě a ty lidi normálně mohli chodit a mohli si normálně na ty předměty sáhnout. Jenom jako pro příklad. Tak jestli je to všechno, mockrát děkuju, možná se ještě k nějakým motivům dostaneme a myslím, že nám nic nebrání vrhnout se na druhou polovinu. Moc děkuju všem hostům, kteří přijali pozvání a prosím, já vám budu představovat, jak sem takhle budete chodit. Zároveň asi vymyslíme nějaký setting s něčím počtem lidí. Já jsem měl plán, to už nebudeme potřebovat. Myslím si, že mnoho lidí má pocit,
prohlásit, že nová vyhláška o pohledečním umění v Praze dostala celý život ve veřejném prostoru do dimenzí, které nejenom, že jsou radikálně jiný než do nedávna, ale bez ohledu na náš osobní poměr a sympatie vůči pouličnímu umění, je to nějaký jakoby krok, který je nečekaný a vymyká se tomu, co se v posledních letech dělo ve veřejném prostoru s uměním tady, co se týče nějaké regulace. Můžeme ti z vás, kteří se tomuhle tématu věnují, můžete krátce zkusit zrekapitulovat nějaký dějiny nebo nedávný stav pokusů o regulaci a toho dialogu mezi, řekněme, baskery a aktivisty kolem baskerů a institucemi. Nevím, jestli o to nemůžu poprosit Dalibora, ale je to otevřený komukoli. Tenhle? Já už půjdu tenhle. No, když mě uváděl, tak jsi ještě zapomněl říct, že já jsem vlastně zakladatel iniciativy Baskerville, která v podstatě vlastně přispěla k tomu, že ty vyhlášky vůbec jsou na světě, nebo že se tím vůbec nikdo zabýval. Ty jsi chtěl slyšet něco, nebo jsi mě vyzval, bych řekl něco o té historii, tak... Jde o to, aby jsme vlastně zjistili, co se dělo do přijetí té vyhlášky, která platí od 1. března. Tak. Já to vezmu nějak stručně. Do roku 2010 tak tady fungoval stav, že vlastně, vlastně 2013, ale 2010 vznikla ta iniciativa, o které jsem mluvil. Tady fungoval ten stav, že vlastně pouliční umění bylo hrozně přeregulovaný, hrálo se v podstatě jenom na Karlově mostě a ve dvou ulicích ve městě. Člověk, když chtěl získat povolení, tak musel na tom Karlově mostě prostě projít řízením, které se konalo jednou za rok, zaplatit spoustu peněz, pak ještě prostě vyhovovat těm lidem z toho sdružení umělců Karlova mostu. A když chtěl hrát někde jinde, tak musel chodit na Prahu 1 a tam vlastně požádat, měsíc čekat, vyplňovat lejstra pro osu a tak dále a tak dále. Čekalo se, než to povolí TSK. A vlastně o tomhle systému navíc nebylo dost informací a policie okamžitě pokutovala. Takže já jsem se setkával s tím, že prostě spousta hudebníků jenom za to, že byl zde s kytarou na ulici, tak okamžitě slíhli tisícovku pokuty, nikdo se s nima nebavil, nikdo je neposlal prostě na ten úřad, kde si to můžou vybavit a tak. A s touto situací my jsme se vlastně začali jako v tom roce 2010 potýkat. Kdyby někoho zajímaly podrobnosti, tak na YouTube je o tom takový dokument o našem tříletém snažení, který se jmenuje Pražské pouliční jaro, tak vám ho doporučuji shlídnout. Vlastně my jsme ty tři roky dělali demonstrace, dělali jsme různý průvody, navrhovali jsme, jak by to šlo jinak. Ale to, co jsme pojeli jste se k tomu francouzskému svátku hudby. Přesně tak, inspirovali jsme se svátky hudby, takže jsme dělali velký festival v ulicích. Já jsem si na to vzpomněl vlastně na ten festival, když jsem teď viděl tady ty záběry z těch tramvají, tak to je úplně prostě stejná atmosféra, jako my jsme měli na těch akcích, to je strašně krásný. Já bych chtěl Kateřině poděkovat, že to udělala, protože prostě jako každý takovýhle počin před každým, kdo prostě něco takového do toho investuje svůj čas a energii a odlání se takhle krásnýho, tak já jako smekám hrozně. Pro nás to byly taky vlastně krásný příroky, když to teda vlastně obnášelo jako nepříjemnou komunikaci s úřady a tak dále, sepisování různých petic, všechno možný. A za ty tři roky se to posunulo k tomu, že my jsme po nich vlastně chtěli jenom to, aby se prostě přestali ty lidi, kteří dolezou na tu ulici, pokutovat, aby se zavedlo nějaký snažší řízení o tu povolenku. Aby prostě, jako je to v jiných městech, tak člověk mohl ten den přijít na úřad, získat jí, byl třeba nějak, prostě musel třeba vyhovět nějakým požadavkům budíš, prostě, protože nějaká regulace jako je často k dobru věci, ale prostě ten úřad se s tím neuměl nějak poradit, takže nakonec se rozhodli po nějaký době, kdy vlastně i jako média tohle ten problém vzala za svůj a kvitovali to tak, že prostě to není normální stav, kdy za pouliční umění můžou lidi slíznout desítky tisíc pokuty
prostě a být s nima zavedený právní řízení a tak podobně, správní řízení, pardon. Tak vlastně přistoupili ty politici k tomu, tehdejší vlastně radní Učemia, která to tak jako iniciovala trochu, tak přistoupili k tomu, že vlastně zavede jakýsi dočasný stav na rok, kdy se téměř všechno povolilo, byla to jakási byl takový stav, kdy se vlastně smělo hrát téměř všude, jenom s minimálními omezeními. A my jsme od začátku říkali, že to prostě přinese nějaký problém, že to prostě určitou formu regulace chce. Nicméně to vybralo tak, že oni se tady rozhodli pro ten roční zkušební provoz. V některých ohledech to bylo báječný, v některých ohledech prostě tam nebylo třeba omezení doby, kdy ty lidi, jak dlouho ty lidi mají hrát, takže prostě byli lidi, co hráli 4 hodiny na stejném místě, spoustu lidí to provokovalo a tak dále, psali stížnosti, takže potom vlastně se přistoupilo k té první vyhlášce a ta se postupem času čím dál tím dál upravuje, takže se stává striktnější, ale postupuje se tím způsobem, že se zavádí plošné zákazy, to znamená plošný zákaz hraní určitých nástrojů po celé vlastně památkové rezervaci Prahy. Neustále přibývají další místa, na kterých se hrát nesmí, ačkoliv ten problém by se dal prostě řešit, takže se třeba na nich může hrát jenom v určitý časový úseky, jenom určitý nástroje. Zakázali se plošní zesilovače, i když problém působí jenom ty velký zesilovače, ty malý podle mě těžko, protože prostě některé nástroje bez zesílení ani nehrajou a tak dále. Tak by se dalo pokračovat, tomu se asi ještě dneska večer dobereme, že ta poslední vyhláška. Tu psal člověk, který nerozumí hudbě, je to z něj strašně vidět a prostě například to, že se v té vyhlášce zakazují takové nástroje, které hrají vysokými tóny, já nevím, třeba hoboj, tak nám je zlomeně zmíněný, to mi přijde úplně absurdní, protože prostě hoboj vlastně hraje tak strašně tiše, že jak když hrajeme akordeon, tak prostě nařizovat, aby na saxofon se hrálo dusítkem, no se každý saxofonista vysměje, protože to dusítko prostě jako ten nástroj nestlumí, to je jenom na cvičení a tak dále, a tak dále. To je vyhláška plná na smyslu, ale tomu se asi ještě dostane. Zvláštní To je druhá věc, že ta policie ani není často informovaná o tom, jak by tu vyhlášku vlastně měla kontrolovat nebo dodržovat. Pak se stane, že prostě pokutují člověka, který hraje na foukací harmoniku za to, že má dechový nástroj, který vydává příliš vysoké tóny. To je úplně absurdní. K tomu se dostaneme k vymahatelnosti toho současného stavu. Pane Vele, vy hrajete dlouhý léta. Co vám bere, jaký možnosti vám bere ta nová vyhláška a co vám na ní vadí nejvíc? Je to obšírný materiál, zkuste vypíchnout to hlavní. Víte, ještě pamatuju 90. leta, kdy to bylo v první polovině 90. tak všechno povolení, ale pak se historie opakuje. Když říkáte, že to bylo povolené, je to tak, že to bylo legislativně nějak zachycené, nebo že zkrátka byl stav určitý, jaksi svobodný atmosféry? Svobodný atmosféry, úžasné euforie, nebyly, a to ještě zdaleka nebyly takhle velký zesilovače, a to už bylo celkem jasný, že se to bude zakazovat znova. Ta historie se vyslovně opakovala, to jsme všichni věděli. Ale chci říct jednu věc, co mě osobně vadí nejvíc, jsou ty střídání těch hodin. Ale vůbec zakazovat nástroje jako takový. Řekněte prosím, co jsou střídání hodin. No, na jedné straně sudan, na druhé straně lichá hodina. Já nevím, jestli si představovali, že budeme přebíhat jednou břehu na druhý, tak to stejně nikdo dělat nebude, to je nesmysl. Dokážete si představit jakoby racionální kořen nebo důvod téhleté klauzule ve vyhlášce? Proč na jednom břehu řeky jsou povoleny liché hodiny a na druhém sudé? Ne. Mikuláši, vy to víte, nebo možná je zatím něco velmi jaksi racionálního a jako funkčního? Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Tam, já myslím, že celý problém té vyhlášky je v tom, že město Praha v zásadě ztratilo schopnost připravovat legislativu. Takže a politici k tomu okrajovým tématům, jako je v rámci zastupitelstva třeba poliční umění, tak
přistupují způsobem, že je potřeba vyřešit problém. Takže 20, nebo kdy to bylo, tak Alexandra Učenia říká, je problém, že v médiích je, že zakazuje masking, musím to vyřešit. Tak to celý povolil, protože neměla nikoho zaukolovat tak, aby napsal rozumnou regulaci. O 4 roky později nastala situace, že na Praze 1 prostě byly petice se stovkama podpisů od rezidentů, kteří si stěžují na masking, tak zase stolil si ČSSD a Lomecký a nevím další si hřejou svoji polívčičku. Máme problém, musíme ho vyřešit, musíme to zakázat. A takže oni, oni jako, protože... Možná je to zfixovaný, ale myslím si, že já věřím tomu, že to, že to je reálný, že to je reálný politický téma na Praze 1. Myslím si, že to je způsobený tím, že Praha 1 25 let kašle na svých občany a je to především kvůli tomu, že mají v zásadě neomezeně peněz a nepotřebují žádný peníze od Prahy a cokoliv z čeho nemají peníze, aspoň někoho to ruší, tak chtějí zakázat, což je příklad maskingu. Takže oni skrz svůj politický vliv prosadili, že se bude řešit ta vyhláška v rámci kulturního výboru a co já si nejvíc vyčítám, že z našeho postupu v této věci je, že když v květnu minulého roku přišli s vyhláškou, která byla relativně kompromisní, tak jsem řekl OK, pojďme se o tom bavit. Ale Praha 1 ve skutečnosti, on to sice to rozhodoval zastupitelstvo Prahy celý, ale Praha 1 byl jako hlavní motor toho procesu. A Praha 1 se o tom nechtěla bavit, Praha 1 to chtěla zakázat. A ta vyhláška postupovala asi 4 kolama zpřísňování. To bylo první kolo, kde to zpřísnil kulturní výbor, pak druhý kolo, kde to připomínkovalo městské části, zase se to zpřísnilo, pak to šlo do rady, zase se toho něco zpřísnilo, pak ještě jednou tam dokonce prosadili i věci, které se nehlasovaly. A pak na zastupitelstvu se to celý odmávalo. A to racionálně zatím bylo, že prostě byly některé problematické části té předchozí vyhlášky, především teda neomezený hluk, neomezená doba hraní a potom, a za to nemůže ta vyhláška, ten prostě katastrofální stav na Praze 1, kdy vyjdete se letnou, tam vás třikrát přepadne žralok, ze stánku, tam hraje taková hudba, že basket, když pořádně nemostrují ten svůj reprák, tak není slyšet. Pak vám tam nabídnou marihuanu a pak prostě pak vás přejede Segway. A to spíš na Václaváku. Ale nebo na Musku, ale prostě, když je taková atmosféra na Praze 1, kdy vy tam třeba bydlíte, tak ten basket, který ho potkáte pak na tom staromáku, co tam hraje na plechovky, už je třeba ta poslední tapka. A řeknete si, tohle je jediné, co se z těchto 4 věcí, co se mi teďka staví, dá řešit. A napíšete ten e-mail tomu Solilovi. A nebo naopak, ještě to bude jinak. A Solil řekne, tohle je ta jediná věc, kterou mi dokážeme řešit. A on to řekne proto, protože on o tom nerozhoduje. Takže když se to stane, tak on se tím bude chlubit. A když se to nestane, tak bude říkat, zlý zastupitelstvo Prahy, nám to neschválilo. A takže takhle Solil přijde prostě za paní ředitelkou odboru živnostenského, která neví o baskingu a poluční umění vůbec nic. Není schopná zodpovědět na dotaz, co je to jako hlasitý nástroj nebo vysoký tón. A ta přijde zase nějakým poradcem a řekne, jak to uděláme, aby jsme napsali takovou vyhlášku, který budou rozumět i městský policajti. A dojde k tomu, že řekne, no tak, levej břeh, lichá, druhej břeh, sudá, to pochopěj. A tak to zakážem takhle a takhle. A já osobně
Dokonce s tímhle opatřením ani největší problém nemám. Myslím si, že problém je, že ta vína málo. Ale ta základní myšlenka, že chcem, aby byly nějaký intervaly plit a nějaký intervaly se hrálo, je OK. A vychází ze sebe ty tři největší hlášky, že tři druhy regulace se zkombinovaly. To znamená, tam jsou tři věci, které jsou průserové. Zákazy nástrojů, zákazy míst a omezení doby. A oni dělali všechno. Chci to ještě k tomu dodat krátce, že na územní památkové rezervace lze akustické produkce provozovat výhradně bez použití přídavných zesilovacích zařízení. Tím tedy přídavných zesilovacích, to znamená magnetofony, to znamená prostě lidi, kteří hrají malý kofa, ale lidi, kteří hrají prostě s houslem a mají tam doprovod, tak ty zlikvidovali. Zákaz bicí nástrojů, čili cymbály, prostě marimby a takovýhle nástroje, které jsou poměrně tichý, ty hangdramy, ty dnes likvidované taky, protože jsou taky bicí nástroje. Saxofony, že jsou nástroje, zejména saxofony, je už kravina sama o sobě, že saxofon patří do dřevěných nástrojů, mezi plátkový nástroje, to už je neodbornost, jo. Jako ty lidi by tohle vůbec dělat neměli. Pokud chtěli udělat vyhlášku, to není sranda, to je práce. My jsme několikrát vyzývali, aby jsme se toho mohli zúčastnit, protože jestli je tady někdo odborník, tak jsou to báskři. My hrajeme na ulici, my se v tom vyznáme. Jo? A zakazovat jednotlivý hudební nástroje celý nesmysl, protože každý nástroj může hrát jak potichu, tak hlasitě. Tady jde o to opravdu udělat určitou databázi a dát tomu opravdu regulace a propracovat se s tím. Databázi čeho? No databázi těch muzikantů, těch umělců. A to je asi něco jiného než jakoby, regulační rámec. No to je, to patří do regulačního námětu, protože těma povolenkama se to samozřejmě nějakým způsobem... Povolenky jsou další dílčí téma, dostaneme se k němu. Tereza, jak dlouho hrajete? Když to takhle na sebe namíříte, tak je to v pohodě. No, jsou dva roky. Zhruba dva roky. Změnilo se něco podstatného pro vás s tou vyhláškou? Já jsem si prakticky nezahrála do té doby. Proč? No. Vy hrajete na Staroměstském náměstí, ale jste na něj nějak jako nutně vázaná, že jo? Nebo... No jasně, nejsem, ale to takový moje oblíbený místo. To Staroměstské náměstí je místo turisticky exponovaný, který jednak vytěžují všechny možné stánkařské veletrhy a slavnosti a tak dál, ale někdy vlastně i pouliční muzikanti tam jednají poměrně jakoby dravě a ty jejich vystoupení jsou výrazný, hlasitý, mají docela takové jakoby nádech nějaký show a tak dál. Cítíte určitý rozdíl, určitý jakoby levely úrovně mezi baskerama, řekněme, který víc tlačej na pilu a nějakýma, který řekněme spí nějaký jako nepsaný pravidla? No určitě. Tady jsou prostě slušní baskeři, kteří tady i dneska jsou. A jsou baskeři, který to nezajímá a který to prostě tady nejvíc zkazilo, protože asi na ně byly největší stížnosti, že jo? A v čem je ten rozdíl? V čem je rozdíl? Že nerespektují ty ostatní muzikanty, nerespektují nějaký lidský kodex toho, že když tady sice je místo a můžu hrát, tak nebudu hrát bez něj v kuse, protože by to mohlo tady někoho přece jako potrolovat. Jo, nebo stlumím si to, protože tady jsem sám dneska, tak prostě jo. Že jako když někdo prostě si to obulí to kombo, tak jako je to o tom lidském spíš. No. Když říkáte lidský kodex, jak jste se vy o něm dověděla? To je něco, co si člověk jako vypěstuje jako chování? Nebo je to nějaký jakoby sdílený soubor volných pravidel mezi hráčema na ulici? No tak to je cokoliv, když prostě sedíte v tramvaji a přijde starší člověk, tak pustíte sednout, tak tohle to samý ne. Když prostě se chovám někomu slušně, tak bych se měla chovat slušně jako ten basker. A dokonce víš, že etický korex baskera, nebo k tomu mířím a to mě jakoby zajímá, jestli existuje něco jako vnitřní komunikace mezi muzikantama,
sdílení určitých jakoby pravidel, které to všechno jaksi usnadňují. Pochopitelně nejsou vymahatelný, ale existuje něco takového, nebo je to možná jako příliš idealistická představa? No, určitě existují nějaké skupiny prostě muzikantů, kteří se scházeli na tom svém místě, tak tam měli prostě nějaký svůj určitý systém, který fungoval, a pak je tady právě ta druhá skupina muzikantů, který to nerespektovali. To byl ten problém. Což pomohlo eskalovat to, řekněme, napětí na té Praze 1. Dovedete si představit, že to je řešitelný jinak než tou tvrdou vyhláškou, která teď přišla? Lépe propracovat vyhlášku. Proč jsem se nezahrála? To je, já jsem šla od té doby, co to zakázalo vlastně jednou. A šla jsem v 6 večer, což se rastromák může hrát. A to tam byly ještě ty trhy, tak jsem mohla jít hrát vlastně jenom před toho Mikuláše. Tak jsem se tam tak stoupila, počkala, až odsloní ty hodiny. A začnu hrát a přijde nějaký hostes a říká, promiň, my jsme tady byli dřív, můžeš jít jinam. A já, oho, dobře, tak říkám, tak jdu na mostek, tam taky někdo byl. Tak jsem šla na palátku, tam byl taky někdo a úplně všechny místa obsazené, tak jsem začala vymýšlet třeba, že železné je zakázané, ale Havlská ne, tak se stoupnu tam na roh. No jo, jenže já jsem hrát 25 metrů do toho místa, který je zakázaný. Tudíž v podstatě jsou pár dobrých míst, které byly zaplněné a pak všechno zakázané. Takže já jsem vlastně pak hodinu, tu hodinu, co jsem mohla hrát, chodila a jenom hledala místo a nezahrála se. Možná pro ty, co neznají tu vyhlášku, tak vlastně v té stojí, že od těch zakázaných ulic, ještě v těch přilehlých ulicích se nesmí dalších 25 metrů vlastně hrát, což znamená, že to pokryje spoustu dalších ulic úplně prostě celých, že jo? Můžu hrát doma, na záchodě třeba. Nebo mít ostřejší lopty než ten houslista, což už není věc vyhlášky, ale nějaký slušnosti mezi muzikantama. No. Pokud do toho někdo chcete vstoupit komentářem, nebo otázkou, nebo vaší vlastní zkušeností, tak budeme jenom rádi. jednorázově benevolentní, patrně
Mikuláši? Já myslím, že ta hlavní motivace Prahy 1, jako co byl jejich požadavek na tu vyhlášku, aby městský policajt mohl jakýhokoliv baskera kdykoliv si usmyslí vyhodit. To byla jako... Proč si to myslíte? Protože to vlastně i třeba ten Solil to řekl, že? Nebo náhodek, na zastupitelstvu zaznělo, že městská policie potřebuje klacek na nepřizpůsobivé baskery. Já nevím, jestli tady někdo to znění vyhlášky má před sebou. Tam je... Je zakázáno používat hlasité hudební nástroje, například, jo, bycí nástroje, hlasité etnické nástroje, či předměty jsou-li použity na místo hudebních nástrojů. Jo, já jsem v životě větší kradinu neslyšel. Ale to je krásné, předměty, které jsou použity jako hudební nástroje, aby vás nenapadlo hrát třeba na hrnec, na pekáč. No, což konec konců v Istanbulu při revoluci byla, protože tam byly zakázané, nebo tam při těch nepokojích, protože tam byly zakázané zesilovače, tak vysokoškolští hudebníci udělali takzvaný Pops and Pants Orchestra, takový vzdělávací okénko, který hrál velmi hlučně právě na tady kuchyňské záležitosti. Já jsem jenom chtěl z té vyhlášky vlastně přečíst jakoby preambuly, nebo ten úplně první paragraf, který je pro mě v něčem příznačný a zajímavý. Jo? Tady se říká, provozování pouliční umělecké veřejné produkce na veřejných přístupných místech je činností, jež by mohla narušit veřejný pořádek v hlavním městě Praze. To je celý ten první paragraf, který vlastně se, aspoň v mých očích, kryje s cimrmanovským termínem sprostý podezřelý, kdy vlastně se tady mluví o té hudbě jako o potenciálním zdroji problémů. No. Já vlastně nejsem takový znalec kulturní politiky nebo vývoje ve vytváření kulturní politiky Prahy a předesílám, že si nemyslím, že performance na ulici jsou všeobjímající a univerzální dobro. Jo. Ale nevím, jestli tenhle ten moment vlastně není v něčem jakoby přelomový. Když ta hudba je v tom prvním odstavci definovaná jako potenciální zdroj problémů. Tam jde konkrétně o to, že kdyby to tak nedefinovali, tak to vůbec nemůžou regulovat. Město nemůže regulovat činnosti, které nemůžou narušit veřejný pořádek. Takže oni samozřejmě, já myslím, že obecně regulovat vlastně můžou, ale aby byli si jako jistí, že ten zákon, že ta vyhláška je souladu se zákonem, tak lidi rovnou napsali ten překlad toho, jestli to můžou dělat nebo ne. Honzo, vy pracujete s pouličním uměním vlastně v rámci festivalu nebo struktury nebo institucionální akce, kterou vytváříte. Jaký je váš vztah k tomu, jak si přirozenému dění na ulici, který je jakoby nepředvídatelný a vzniká živelně, a jakým způsobem, kvůli čemu vzniká vaše akce a jaký má ráz? Bude 12. května, říkal jsem před začátkem. Takže dobrý večer. Co se týče Prahaře hudbou, tak ten původní impuls ke vzniku toho festivalu bylo vlastně snaha o zvýšení úrovně pouliční kultury, protože nám nepřijde, že by v Praze byla extrémně vysoká, že by byla extrémně rozšířená a vlastně jsme chtěli i motivovat další lidi a nejenom baskery, kteří to už dělají, k tomu, aby se do veřejného prostoru kulturně zapojili. Konkrétně třeba já mám zkušenost z toho, když jsem žil v Paříži a tam samozřejmě ten rozdíl je obrovský, potkáte to i v Římě, kdy prostě je schopný ty lidi performovat nejenom samozřejmě hudebně, ale i vytvářet výstavy na sloupcích od nějaké zahrady, které se jako vynou takhle po celém tom objemu, po obvodu té zahrady. Zároveň vždycky to bylo jako přilepený plastem a pod tím byly třeba i eurovky v rámci té instalace daný a nikdo to nekradl, nikdo to neníčil a vzniklo to evidentně čistě spontánně. A
my jsme chtěli podpořit vlastně úroveň pouliční kultury v Praze. To, že potom přišla ta daná vyhláška a nějakým způsobem se s náma spojila, byla spíš náhoda. Nicméně jenom vlastně ve vztahu k tomu vzniku, to jsme probírali s Mikulášem, ale jako ta vyhláška je vlastně součet všech stížností na jakýkoliv kulturní aktivity na Praze 1. Shodou okolností, podle mě důkazem těch zákazů hobojů a pikol je to, že vlastně ty nechvalně proslují indiáni pro někoho, kteří hrají na hýbáku nebo na andělu, tak používají pandu flat. No. Což nás vlastně vedlo k domněnce a myslím si, že je to 100% pravda, že prostě nějaký stěžovatel si spletl pikolu a pandu flat, no, tudíž se to dostalo do té vyhlášky, podle mě to samý je příklad oboje, jinak by to tam nikdo normálně nedal. No a potom samozřejmě třeba i vlastně ve vstup těm místům, protože my děláme skoro okolnosti ještě jako i malý open air na Jungmaniáku, je to léto na Jungmaniáku, takže taky akce venku a tam jako byste na nás opakovaně stěžují, ačkoliv akce končí půl desátý. Mluvil jsem s policisty, kteří mi potvrdili, že na to se prostě na Praze jedna musíme připravit. No a jako je místo jedno vyhlášce Jungmanovo náměstí. A tam jsem třeba paskera prakticky nepotkal a to se tam pohybuje poměrně často. Samozřejmě tam určitě můžou být, ale nepřijde mi i ve vztahu k tomu, že vím, že je tam spousta kanceláří a minimum obyvatel, tak že by zrovna tohle vadilo. Jo? Takže to je jedna z těch jakoby, z mýho pohledu zásadních problémů té vyhlášky, krom jakoby, neučitosti, že využíváme jako nástroj potlačení nějakého jevu, aniž by to bylo vlastně potřeba. Dostáváme se k tomu, co je, myslím, nejpodstatnější, a to je nějaké promýšlení, co dál. Je, myslíte, reálný, teď se ptám především vás, Konaši, je reálný uvažovat o nějaký novele nebo o něčem, co tu vyhlášku nahradí dřív než po letech? Tak. Asi, co by nám nejvíc pomohlo, kdyby je tady hodně baskerů. Takže potřebujeme nějaký záznamy o té reálné aplikaci té vyhlášky. Protože, jak jsem řekl, ona je hodně gumová a hodně záleží na té policejní své voli. A potřebovali bychom zmapovat ty excesy, jako když dali pokutu někomu za zobcovou flétnu. To byl jako totální blet, protože vydává vysoký tón, že jo. Kde chodí nástroj, co dělá vysoký tom. A to si myslím, že je, to, že je hlavní zmapovat jako ty největší příkoří, co se dějou, který i běžný obyvatel Prahy 1 bude zcela zjevně považovat za nepřiměřený. Takže pokud chceme změnit tuhle vyhlášku, tak je potřeba fakt mapovat to chování policie. My máme kancelář na Mariánském náměstí číslo 240 v přízemí. Jsme tam každý den od 10 do 5, tak klidně, když prostě se vám stane, že bude nějaký případ, tak se stavte a to tam zapíšeme. A když prostě budeme mít 20 případů jako nějaký policejní zvůle, tak se s tím dá jako nějakým způsobem pracovat. Takže tohle považuji za jedno klíčovou věc. Jo. Druhá věc, co je potřeba dělat třeba akce, co dělá Honza, nebo vůbec snažit se ukázat, že to půliční umění někomu chybí. Jo. To, co je základní argument zástupců Prahy 1, je, že basking je jenom pro cizince. A já si to nemyslím. A jako by nebyla malá část biznesu na Praze 1 pro cizince. Jasně. Za první jedna věc je, jako vytipovat ty subjekty, kterým to, že ten basking není, tak vlastně kazí biznis. To znamená třeba průvodci turistů byli, kteří záměrně vodili turisty k nějakým provařeným místům, kde se hraje a takhle. A prostě získat třeba petici nějakého jako profesního uskupení, který by konkrétně řeklo, tady jsme prostě vodili turisty a teďka to nejde a je to škoda a kazí to Praze reputaci.
stejně tak prostě restaurace, které by řekly, my chceme, aby se před naší restaurací hrálo. Prostě získat nějaký jako spojence v tom místě, myslím si, že je jako druhý důležitý krok, protože jinak to bude jako velmi obtížné vůbec zvednout. Jako, snad v komunálních volbách na Praze 1 snad byla asi jenom jedna strana, která neměla jako regulaci baskingu v programu, protože ta situace byla vnímána jako nepřiměřená. A je potřeba prostě minimálně i na této úrovni to změnit, aspoň ty Praze 1. Prostě získat nějaké lokální spojence, co chtějí, aby to v ní tam bylo. A hlavně získávat ty spojence i třeba jinde, protože je pár míst na Praze 2, na Praze 5, kde se dá hrát. A třeba to zkusit tímhle směrem. A poslední věc teda, ještě kromě těch excesů policejních, tak mapovat ty největší jako problémy, co to udělalo, že si skutečně teďka se nedá hrát. A my jsme předtím to město varovali, že tím, že vytlačili vlastně baskery na pár míst a zakázali polovinu doby hraní, tak je přesně to, že na těch místech se hraje permanentně, když je to povolený. A podle mě jediný efekt, co to bude mít, bude jako další zakazování dalších míst, protože místa, co třeba nebyly až tak lukrativní, ale jsou na hraně, tak se začaly jako využívat a zase se ten problém to jenom jako posouvá. Že ta vyhláška neudělala nic pro to, aby dlouhodobě zajistila nějaké spolužití té baskerské komunity a lidí, kteří se to rádi poslouchají, lidí, kterým to vadí, a aby to bylo nějakým způsobem vyvážené. Tak jsem to odpověděl. Podle toho, co říkáte, tak vlastně jste ochotný podílet se na změně něčeho, co se časem předloží. No. Myslíte si, že jsou tady nějaké jiné skupiny, které vlastně mají vůli pracovat na té nápravě a aktivně se prostě, že je to práce, že jo? Já jsem se byl podívat na odhlasování téhle vyhlášky na magistrátu. Vlastně ta část jakoby veřejnosti, kterou to zajímá, je velmi malá. Jo. Proto se ptám, kdo by teoreticky ideálně měl na znění příští vyhlášky pracovat. Muskarská komunita, my jsme to nabízeli, my jsme to nutili, několikrát jsme to říkali. Já jsem několikrát vystupoval v interpelaci, kdy jsme tlačili, aby nám do toho vzali. My jsme pochopili tomu dát... Do určitý diskuse, která předchází. Jako spolupráci s tou vyhláškou. Teď my jsme ty, který hrají venku, my se tam neznáme. My víme, jak to tam chodí. My známe veškerou tu problematiku. Oni to od stolu přece nemůžou znát, oni vůbec o tom nemají ani ponětí. Ano, a zároveň tam musí být někdo, kdo je schopen připravit ten text, který vyhovuje těm obětním. Musí být skupina určitých lidí, prostě, kteří se na tom budou podílet, a to konečný rezumé prostě bude taky podle toho vypadat, bude to daleko propracovanější. Ne tohleto, tohle takhle šílenost dělala. Honzo, vaše akce, nevím, jestli je jednodenní, nebo jestli má nějaké jakoby následky a něco se s ní během roku děje dál, je nějakým způsobem jakoby komentářem nebo vymezením vůči naší situaci? Určitě, tak víceméně potom až následně, protože původně, jak jsem říkal, to nebylo naším cílem, nicméně já osobně jsem na tom hlasování byl taky a vlastně to předcházelo tak, jsme se potkali s Mikulášem, protože jsme se vlastně chtěli sejít se všema zástupcema politických stran a nějakým způsobem je přesvědčit o tom, že v této formě je ta vyhláška hodně špatný nápad. A bohužel jsme nebyli úplně úspěšní navzdory tomu, že to hlasování bylo o 3 hlasy. Co považuji za skandální, je to, že radní pro kulturu pro tu vyhlášku hlasoval, což si myslím, že bys jako radní pro kulturu určitě v takovéhle podobě toho textu neměl. Nicméně naše jako aktivita sice bude jednodenní nebo dvoudenní, protože hlavní den je pátek 13. května.
ale my chceme, a v tom vidíme jakoby naši šanci za nás, přesvědčit veřejnost a motivovat veřejnost k tomu, aby se o tu problematiku zajímala, protože prostě bohužel, když tam přijde 20 baskerů nebo klidně i 100, tak je to pouze jedna složka společnosti a ty politici na to s výjimkou třeba některých jako Piráti, tak na to nedají. Takže my chceme zároveň udělat petiční stánky, vlastně na té petici spolupracujeme tady s baskerama a klubem pouličních umělců, je to tak? A vyvolat vlastně, nebo donutit politiky tím počtem podpisů, což je legální cesta, aby zařadili na bod zastupitelstva jednání znovu té vyhlášce. A poslední cesta, kterou teďka zrovna podstupujeme, je ministerstvo vnitra, protože my jsme podali podnět na přezkum té vyhlášky a nutno říci, první radostná zpráva byla ta, že se tím ministerstvo začalo zabývat, že to neodmítlo. A teďka je vlastně na tahu Praha, která musí doplnit materiály. Ale ta vyhláška je natolik špatně napsaná, že bych považoval za opravdu jako neschopnost ministerstva vnitra, kdyby takovýhle legální text jako posvětilo, protože už kromě, dejme tomu, nějakých logických blbostí v tom, je i právně nejednoznačná a vlastně upravuje něco, co upravuje zákon, což vyhláška nesmí. Že doufám, že v tomhle směru to bude pozitivní. A ještě vlastně k tomu dokumentu jsem chtěl dát jednu věc. Jsme se teďka bavili s dopravním podnikem, protože jsme chtěli hrát v metru, což se vzhledem k časové tísni nepovedlo. Nicméně tam se tvářili velice otevřeně na to, že by se v Praze v metru mohlo hrát a že bychom něco takového mohli dohodnout. Takže možná pozitivní zpráva. Ale přesně, nesmí se vybírat peníze. K tomu je potřeba říct, že vlastně existuje určitá tradice nebo opakovaný model v různých evropských zemích nebo velkoměstech, kde právě dopravní podnik je tím zřizujícím prostředníkem, který vytváří místa pro hudebníky, databázy s nějakým typem povolenek. Já sám jsem se s tímhle dopravním systémem setkal v Madridu, Londýně, aby byste určitě doplnili nějaký další. Barcelona. Tam to je vázaný na dopravu taky. Barcelona si má to prostě seznám, má to prostě velký pohled. A na tom seznamu máte prostě na celý jméno, které se tam přijde. A legálně po zaplacení licence samozřejmě hrajete. Já bych to, když dovolíte, uzavřel. No, máte ještě k tomu prosím něco? Ano. Já bych se chtěla zeptat, Honzo, ty jsi odkazoval v Paříži, že to tam prostě nějak funguje. Znáš tu legislativu, kterou oni tam mají? Nenabadlo tě se jí inspirovat? Takhle, ta legislativa, já v něčem s Jirkou v tomhle souhlasím, v něčem ne, protože si nemyslím, že jedinou stranou do té diskuze by měly být baskeři. A já třeba ani osobně nejsem příznivce jako povolenek, ale to je fakt jako, co člověk chce názor hodně v této věci a zároveň to je právě ten problém. No? Když se podíváš po Evropě, tak jako spousta, každý město má svoji úpravu nebo nemá vůbec žádnou, nebo to vlastně vůbec nepovoluje. Paříž je hodně svobodomyslná, nějaký pravidla tam jsou. Na druhou stranu to z mýho pohledu funguje víc tak, jak já bych si představoval, to znamená na nějaký občanským pochopení a vlastně na nějakých správných manírech, které ty lidi mají. Že prostě tam se hodně hraje v metru, jsou tam úplně neskutečné věci, kdy tam prostě naběh do metra člověk přesně s přenosným repráčkem, pověsil se mezi dvěma železnýma tyčema vepředu v stěnu a hrál tam loutkový divadlo, úplně teda geniální. Já jsem musel mít jenom 2 eura, tak jsem mu dal to, co jsem měl. Ale narazíš na výborné projekty, jo? Ale vůbec ta otevřenost tomu, že se nějakým způsobem tvoří, že třeba v městě je hluk a když člověk bydlí v centru, tak se musí s tímhle potkat, je jako mnohem větší. Jo? Nicméně jako zásadní problém je, že se to tady povolilo bez jakýkoliv regulace a 3 roky se s tím problémem nedělal vůbec nic, takže to by eskalovalo jak papině. Já bych mu tam udělal takovou, jak jsi říkal, že si nemyslíš, že by měli být tou stranou jenom ty baskeři, jo, to nikdo nechce, že jo, ale bylo by fajn, aby tam byly aspoň nějak zastoupení. A tak k tomu je problém, že tady teďko neexistuje vlastně žádná skupina, teď teda ten klub pouličních umělců se zdá, že by se mohl znova nějaký diskuze jako aktivně účastnit, ale potom co se ta naše skupina, ta baskerve, tak trošku rozpadla, tak vlastně tady neexistoval nikdo, kdo by ty baskery združoval a mluvil za ně jejich jménem, tak to byl možná ten zásadní problém. Že prostě oni neměli žádnou jako protistranu, se kterou by se o tom mohli bavit. Ten různý hlasitý jednotlivce. Já
Já jenom stručně si neodpustím. Já jsem k tomu trošičku skeptický z toho důvodu, že já vnímám, že ty baskeři jsou hodně, vlastně mají hodně rozdílný zájmy, jsou to hodně rozdílní lidi. A tady jsou skupina českých profesionálních baskerů, to je jedna skupina, pak jsou český lidi, co si chtějí občas zahrát, pak jsou cizinci profesionálové, pak cizinci, co si jedou zahrát na prázdně, pak jsou lidi, co jenom chtějí zajít do parku hrát na kytaru. Co mě, jedna z věcí, co mě prostě skoro nejvíc, je, že tato vyfláška dopadla těžce na ty lidi, co chtějí v Riegerových stadech si zahrát na kytaru. Tak každou druhou hodinu jsou jako protizákonní. A jenom proto, že to město to neumí zregulovat nějak normálně. Ale těch skupin je hodně. A já nejsem přesvědčený o tom, že můžeme vzít jako český profesionální baskery a říct, ty mají dělat tu vyhlášku. Tím nejsem si tím úplně jistý. To nikdo neříkal, já nechci, aby tam byly jenom český profesionální baskeři, jako může tam být kdokoliv, kdo bude mít zájem se tohoto zúčastnit samozřejmě. A nechci, samozřejmě nenavrhoval jsem, aby tam byl jenom baskeři. Jako tam musí být rezidenti, tam musí být politická reprezentace, jako ta skupina musí být samozřejmě větší, aby to fungovalo. Já, asi tak jsem to myslel. Jinak já tady už návrh jeden měl, už jsem mu podával, to stačilo jenom na tom prostě pracovat, po případě jsme se stolu, takže já pochybuji, že vůbec jich dočerat. Jestli to, ale ti profesionální baskeři budou ty aktivnější, ty lidi, co hrajou na tu ulici, tak jejich zájmy budou zastupovat i ti profesionální baskeři. O to bych se úplně jako nebál. Oni jsou obce z protikladu, že jo, Jirka chce povolenky právě proto, že pak bude zvýhodněnej, když si bude jako hledat svůj flat. Já proti tomu nic nemám, ale ten povolenkový systém prostě zvýhodňuje domácí baskery proti těm zahraničním. A jako... To teda není vůbec pravda. Řekněme stálejší muzikanty. Rozhodně ten... Třeba ředitel městské policie říkal, že nejvíc konfliktů kvůli baskingu je mezi baskingama, baskerama mezi sebou. A to je potřeba si uvědomovat. A myslím, že tato vyhláška to hodně eskaluje. No, ředitel policie to říká hodně. A to nebylo na tom má. Maximálně v zahraničí a baskerama byly konflikty, jako většinou v hlavní sezóně. Většinou, ale chci říct jednu věc. Je to pro nás jedna kontrola, to tady vůbec nejde, ale uvědom si, že místo toho, aby se zakazovaly nástroje, když bude databáze lidí, kteří hrajou, tak se bude vědět, že tenhle ten tam prostě porušil všechny možný lidský prostě zákony, že tam hraje pod oknama, že každýho kašle. Já jsem byl toho svědkem, kdy před kostelem svatého Mikuláše hrála tam taková ta dechovka těch cikánů, vyšel ten farář s tím, že tam má valašský sbor, že je strašně jako takovej potichu a že jen prosí, kdyby šli dál, a on je poslal nikam prostě a hráli tam dál, jo, ale tohle to všechno, to je samozřejmě, že ten farář se stěžoval a to padá na nás na všechny, jo, místo když budou povolenky, tak to bude padat jenom na ty lidi, kteří se to zúčastní. Existuje, existuje Berlin Street Music World Call, to je takový web, kde vlastně se naváží celou světa těch baskerů muzikantů, kde je to třeba 20 či 50 celou světa, kteří tam tady vyhrávají, kteří mají vizuální licenci ve městě a kteří vlastně mají nějaký osobní profil a registraci, ke které má každý přístup, které každý vidí, ke které každý potenciálně může hodnotit a se písala stížnost přímo na osobní profil toho hráče. Navíc nikdo neříká, že ty povolenky musí být po celé Praze, že nemůžou být na určitý místa, že můžou být taky, kam si na tu kytaru můžeš jít zabrnkat úplně v pohodě. Navíc člověk, kdo bude bez klobouku brnkat, tak na to, na to se nevztahuje ani ta současná vyhláška. A když už někdo s tím kloboukem chce vylézt, tak se může informovat, kde si, když to bude povolenka, kterou si můžeš vyřídit ten den, tak si jim tak to může každý udělat tady v městech, ve kterých to tak v Evropě je, taky lidi, co cestují, co jsou přespolní, prostě zahraniční, tak to tak dělá, já jsem to taky vždycky dělal. Bohužel se vztahuje i na člověka, co si brnká bez výdělku. No jasně. Protože provozuje pouliční uměleckou veřejnou produkci. Tam není žádný omezení tím, že by to mělo být viděl. Ne. A víc ty parky některý, jako, ty bych vůbec za tohle to nezahrnoval, prostě nechal bych je volně. V těch parcích, já nevím, na kampě vzadu, kde jsou lavičky, nebo vedle metra
myslím, že je to staroměstská. Měl bych rád, aby ta diskuze skončila v okamžiku, kdy ještě budeme mít sílu, aby nepřešvihla určitý časový režim. Můžu se zeptat, ptám se s určitou nadějí. Přišel někdo na tuhle diskuzi, protože je principiálně odpůrcem slabě regulovaného basketu v Praze? Teď jsme přišli o možnost opozičního hlasu, ale já vlastně tu opozici musím v určitém směru jaksi nahradit, protože tady vlastně celou dobu mluvíme o pouličním umění, mluvíme o hudbě, ale pro mě to je otázka veřejného prostoru obecně. Takže pojďme laskavě nakonec, kdybyste každý z vás krátce zkusil odpovědět na otázku, co je dobrýho na hraní na ulici? Které se začněte? Tak já už to studuju v střední škole, jsem tam našla tu školu života. Já jsem studovala cestovní ruch a přešla jsem nedálkový studium a mnohem víc jsem se naučila na té ulici než v té škole. Naučila jsem se za rok anglicky totálně, jako veškeré jazyky, tu architektu, všechno. Já jsem se prostě na té ulici začala učit. A to je třeba pro mě jakoby největší, že jsem obyval ten svět. Moje dcera, ať bude tohle vyjádření s odstupem. Mikulášky. A asi bych si pomohl příběhem, co jsem slyšel. Jeden známý se vrátil po několika letech do Prahy, zrovna v té době, kdy se uvolnila ta regulace, kdy bylo povolený, začalo být povolený hrát, právě to vlastně velké povolení. A se potkal s jednou mojí známou a říkal, to pouliční umění, to je bomba. Jako, to bylo něco, jako, co zaznamenal, že se v té Praze tehdy jako zlepšilo. A ten jako první rok byl fakt jako skvělý. Myslím si, že vlastně i na té Praze 1 to tehdy bylo skvělý. Pak problém přišel, když se to zkomercializovalo fest. Ale myslím, že tohle je ta jako message, že tehdy ta změna k lepšímu byla prostě znát a ta Praha tím žila. Já to vezmu asi z trochu jiného úhlu pohledu, protože jako, ani by to nebyla první věc, co mě napadne s pouličním uměním a krása na ní. Ale objev nové talenty, jako ještě před YouTube a všem tímhle, kdy to bylo samozřejmě, teď už je to jako ještě snažší, ale kolik skvělých a fantastických umělců se na ulici objevilo. To je jako výborná stage, jo, a jako opravdu nebýt ulice, tak tady není jako tolik talentů od Edith Piaf až po Justina Biebera, ačkoliv teda Justin Bieber, ale jako opravdu je to skvělý zdroj inspirace a hlavně dokáže opravdu vytesat ten krásný talent, protože hraní na ulici není úplně jednoduchý, což asi určitě tady všichni maskeři potvrdí. Praha je jedno z nejhezčích měst na světě, to všichni víme. Předtím, ještě když se nehrálo, tak ta Praha byla opravdu, sice byla hezká, bylo to, když se koukáte na nádherný obraz, ale byla mrtvá. A ten básník to úžasně oživil. Jednak jsou rozmanitosti, protože tady přesně každý pes trošku jiná les. Je to rozmanitý. Každý hraje trošku něco jiného. Když ti lidi jdou, tak vím, tak prostě opravdu něco ke koukání. Opravdu to oživí to město. Co jste zažil nejpřekvapivějšího při hraní? No, nejpřekvapivější, nejsem schopný říct, co nejpřekvapivější, můžu říct, že těch momentů bylo několik, kdy se Jarové ode mě kupovali třeba 3 CDčka na jednou. To bylo úžasné prostě, pro mě, jako pro baskera. Když mě chválil, každý má rád chválu, že jo? Já sám ještě teda chci říct, když jsem procházel tím městem a viděl jsem některý úžasný muzikanty, tak jsem si říkal, konečně ta Praha je Praha, jak má být. Jestli mi rozumíte. Já ti řeknu, co jsem zažil nejpřekvapivější. Když jsem hrál na ulici v Edinburghu, tak jsme se tam vybrali na hraní takové místo před kostelem, kde měli sraz
vlastně průvodci s turistama nějaký strašidelný tur někam do podzemí, my jsme jim tam zabírali fleka, protože oni měli na tom místě stres. A oni nám přišli, začali nám to vysvětlovat, já jsem myslel, že nás vyhodí. A oni nám zaplatili za to, aby jsme odešli. Bylo poprvé, co mi někdo zaplatil za to, abych nehrál, místo abych hrál. Ale bylo to takový jako příjemný jako moment, že v Praze na tebe prostě vyjedou a vynadají ti a tam na nás byli maximálně zkušení a prostě nám řekli jako, jo víme, že jste tady byli první, ale prostě. No tak to asi nejpřekvapivější, jak tý původní otázce. Co je na tom hraní na ulici vlastně dobrý, tak jako kolegové už to hodně shrnuli, že to prostě umožní začínat talentů na ulici, že to prostě zkrášuje veřejný prostor. Za mě rozhodně to prostě třeba začínajícím umělcům dá příležitost vydělat si aspoň něco, aspoň na tu slanou vodu, jako protože často třeba ty začínající kapely tak prostě nehrajou za honorář a na té ulici mají jako téměř jistotu, že vždycky nějaký peníze dostanou a můžou se tam neuvěřitelně zlepšovat. Je to, jak říkala Tessy, jak je to prostě škola a naučí se úplně jinému druhu komunikace s publikem a rozhodně, jako když je to basking, který jde nějak od srdce, tak ten veřejný prostor rozhodně obohacuje. Protože nechceš to možná něco dodat, když už tady zůstala do Tak všem vám děkuji za účast a za zájem. Pochopitelně by bylo moc pěkný, kdyby ještě se někomu chtělo hrát tam mezi dveřma, jako hrál předtím Dalibor. Takže berte to jako takovou výzvu k neformálnímu zase rozplynutí se do města tímhle způsobem. Něco za chvíli ještě? Děkujeme. Thank you.